Harenda. Hudební klub Českého rozhlasu Ostrava. Příjemný čtvrteční podvečer na vlnách Českého rozhlasu Ostrava. Právě teď začíná Harenda Live. Týdeník o kapelách a hudebních osobnostech moravskoslezského regionu a okolí. Harendou vás bude provázet Igor Vašut. Ptáte se, milí harendáci, co znamená Harenda Live? No, vy, kdo jste poslouchali minulý týden, už samozřejmě tušíte. Vy, kdo ne, tak pro vás každá Harenda následující týden bude s živou kapelou opravdu nazvučenou tady u nás ve studiu. A bonus, velký bonus tohohle toho setu bude ten, že pokud byste nás chtěli vidět a sledovat naživo, tak se přepnete do režimu YouTube na kanál Českého rozhlasu Ostrava, kde celý koncert můžete sledovat i v obrazové podobě. Na dnešní první výkopový koncert jsme pozvali opavskou kapelu Kofein. Zdravím, kluky. Ahoj. A přijeli takřka všichni. Honza Kunze, zpěvák, Petr Kunze, kytarista, Martin Lecián, kytara, Mikeš Oslanec, basa, Adam Matýsek, bicí. Bohužel mezi námi není Honza Tengler, saxofonista, který již brzy bude šťastným otcem, takže my i na dálku držíme palce. Honzo, já mám na začátek takovou matematickou otázku. 2006 a kolik je 2021? Je to 15. To je takový, řekl bych, zralý pubescentní věk. To je číslo, které značí, jak dlouho vlastně kapela Kofein funguje. Kdybych to tak shrnul, těch 15 let, uteklo to strašně rychle, anebo se to tak nějak vleče? Uteklo to strašně rychle. Jako ten Big Beat je pořád takový krásný, že to člověka pořád baví a nás to hlavně baví. A když tě něco baví, tak to utíká děsně rychle. 15 je takový ten pubescentní věk. Znamená to, že od tohohle toho roku už budete taková vážná kapela, budete se věnovat jako těžkým zádumčivým tématům? Nevím, ale každopádně ta proměna v těch tématech v textu jde cítit a možná jsou už trošku vážnější než dříve. Já si myslím, že nebudeme posluchače úplně tak napínat, co je dneska čeká, a dáme si rovnou dvě vaše pecky, a ta první se jmenuje Cejch a druhá Čarodějka. Kofein. Hezký poslech. Ten starý cejch pálí, moc dlouho jsme tu stáli, už nenechám je nalít ani čaj. Vlna za vlnou se valí, všichni, co nás znali, se dávno porouchali. Tak si hraj. Bolesti neutečeš, každého dostihne, hlavně neumřít v kleče, radši to skončit hned. Jak se stalo, že jsme cnost změnili na lhostejnost, koho zítra podvedem, koho pošlem na věčnost. Jak se stalo, že jsme cnost změnili na lhostejnost, koho zítra podvedem, koho pošlem na věčnost. Nevěřím na zdali, jiní by se vzdali. My žijem na okraji, jsem svůj ráj. Vlna za vlnou se valí, zatím jsme nedohráli, ale osud nezahání, prosím
bývá. Bolesti neutečeš, každého dostihne. Hlavně neumřít v kleče, radši to skončit hned. Jak se stalo, že jsme cnost změnili na lhostejnost, koho zítra podvedem, koho pošlem na věčnost. Jak se stalo, že jsme cnost změnili na lhostejnost, koho zítra podvedem, koho pošlem na věčnost. Jak se stalo, že jsme cnost změnili na lhostejnost, koho zítra podvedem, koho pošlem na věčnost. Jak se stalo, že jsme cnost změnili na lhostejnost, koho zítra podvedem, koho pošlem na věčnost. Nic mě neodradí, cítit jen vítr, jak ve vlasech mě hladí. Létáš čarodějko kolem hlavy mojí, s větrem na obloze tvá kouzlaná spojí. Létáš kouzelnice po nebi plném hvězd, už je konec sabatu, tak mi napověz, jak létat se má. Čarodějka s mocnou holí, kolem lesů a kolem polí. Letí, letí, nad oblaky letí, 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 je lepší než peří. Letí kouzelnice po nebi plném hvězd, už je konec sabatu, tak mi napověz, jak létat se má. Létat se má. Létá nad řekou, létá nad krajinou, létá nad městem moje malá čarodějka. Létá nad řekou, létá nad krajinou, létá nad lesem moje malá čarodějka. Na vlnách Českého rozhlasu Ostrava posloucháte Harendu live. Ano, skutečně máme tady živou kapelu. Dlouho jsme se na tuto chvíli těšili, plánovali jsme to již 3 měsíce, ale lockdown nás neustále držel pod krkem a teď se to stalo. Teď je tady opavská kapela Kofein, která nastartovala sérii živých harend s živou kapelou, kterou můžete slyšet v rozhlase, ale samozřejmě můžete kouknout i na YouTube, kde už v této chvíli koncert běží taky. Honzo, vy jste se v podstatě vrátili do Českého rozhlasu Ostrava na místo činu. De facto první album nebo i druhé? Je to tak, přesně v tomhle studiu vznikalo naše první album Osobní vesmír a tehda s náma za kytarou ještě byl Marek Hoblík, který teďka je za mixem. Jaké jsou pocity, když si ty věci tak nějak vracíš zpátky, co jste tady už zažili? Já jsem docela nostalgický člověk, takže vlastně na to všechno rád strašně vzpomínám.
na to, co jsme zažili s klukama, nejen při nahrávání, při skládání písniček, i samozřejmě na koncertech. Když jsme u těch Alp, tak kolik jich vlastně Kofein má na kontě? Aktuálně máme vlastně tři plné alba, jedno EPčko a jeden živák ze Slezského divadla. V loňském roce vlastně vzniklo nové album, ze kterého si dneska budeme i hrát některé věci. Teď nevím, jestli třeba z těch dvou, které jsme hráli, už jsou z nového alba. Ty, které jsme hráli, byly obě z nového alba právě. Jo. Před námi je písnička, která má už i svoji videoklipovou podobu. Ta se jmenuje Bouře. Přesně tak. Bouře. Je to pecka, na které dost stavíte, myslím, že jo? Je to písnička, která vlastně za tu poslední dobu hodně se jako nějak ukázala v těch rádiích a dostali jsme za ní i nějaké ocenění, takže vlastně jo, je to ta pecka. Dobře, tak pojďme do ní a hned po ní si dáme další písničku a ta se jmenuje Víme kudy, kapela Kofein. Loď v bouři, moře slov tě unáší dál, stěžně tě boří, vítr, co plachty rozerval. Pevná loď je už jen vratká bárka, ostrá slova proráží trup, těžké ztráty má tahle válka. Každá bouře končí, můžem se plavit dál, pak přijde bouře další, klidu se nedočkám, pak přijde bouře další. Kolikrát jsem se topil, kolikrát na dno klesnul, kolik jsem zažil bouří, přesto jsme našli cestu z bouře ven. Těžká noc skončí, snad ji přežijem. Z bouře ven. Těžká noc skončí, snad ji přežijem. Proti bouři, jako stařec a moře, přát si a toužit, za z láskou k tobě hořet. Ať už to skončí, vidím ostrov dáli, koledy očí, jako uhlíky pálí. Každá bouře končí, můžem se plavit dál, pak přijde bouře další, klidu se nedočká, pak přijde bouře další. Kolikrát jsem se topil, kolikrát na dno klesnul, kolik jsem zažil bouří, přesto jsme našli cestu. Kolikrát jsem se topil, kolikrát na dno klesnul, kolik jsem zažil bouří, přesto jsme našli cestu. Z bouře ven, těžká noc skončí, snad ji přežijem. Ven. Těžká noc skončí, snad ji přežijem, snad ji přežijem.
krajina jara, pomalu křeké světlo láme a všechno zčista jasná jde nám líp. Když hledáme, tak nalézáme, příběh má pointu a slova nečekaný vtip. Víc stromy si protahují údy, i křivé stezky se už rozpletly. A my najednou víme kudy, a taky proč jsme se tu zasekli. Jinak to trvá věčně, jinak to trvá věčně. Jednou víme kudy, my najednou víme kudy, my najednou víme kudy, my najednou. Víme kudy, světlo se láme, cesty se rozplétají. Dobře známe, tyhle dny nepočkají. Světlo se láme, cesty se rozplétají. To dobře známe, tyhle dny nepočkají. Jinak to trvá věčně, jinak to trvá věčně. My najednou víme kudy, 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 my najednou. Posloucháte Český rozhlas Ostrava, klubový pořad Harenda Live, který před námi nabízí po mnoho a mnoho týdnů živé kapely přímo tady ve studiu. A dneska je to opavská kapela Coffin. Honzo, vy jste dlouho určitě nehráli naživo, že jo? Já si myslím, že to je po dlouhé době tohle. Je to po roce, no. Je to po roce opět živé hraní. Přemýšlíte už, co v létě, jestli přece jenom se někam vydáte na nějaký ten malý festival nebo nějaký malý koncert v klubu v Opavě? Jsou to spíš festivaly, už se něco začíná rojit, tak nakonec to nebude úplně mrtvá sezona, protože já jsem myslel, že to bude podobně jak minulé léto, tak jsem tomu moc nevěřil, ale nějaké koncerty určitě budou. To znamená, teď ještě třeba termíny říct nemůžeme, ale pakliže posluchači by měli zájem se za vámi někam vydat, tak na kterých webech by si vás mohli najít a najít i ty koncerty? Určitě nejaktuálnější informace mají vždycky na Facebooku, případně na Instagramu a samozřejmě máme i web coffin.cz a tam to všechno najdou. Jasně. Nebudu zdržovat proud koncertů, před námi je další pecka a ta se jmenuje Volnomyšlenkář. Až to piju, tak zaplatím. Opustím tohle město. Říkám, že se nevrátím, já se léčím cestou. Stále nepoznané, pořád všechno jinak, zpomalení nenastane. Dokonalou tvář,
dnů svatku zář. Ne, já nejsem lhář, jsem volnomyšlenka. Dělám návrat jen ke svým vizím, nic, co by si zkoušet chtěla. Máš dokonalou tvář, žádnou svatozář. Ne, já nejsem lás, jsem volnomyšlenka. Posloucháte Harendu live s opavskou kapelou Kofein. Pěkně se nám to tady rozjíždí ve studiu Českého rozhlasu Ostrava. Chtělo by to samozřejmě nějaké posluchače přímo tady na místě, kteří by nám tady tleskali, že jo, Honzové? Myslím, že bez toho to úplně není ono. Tak není to úplně tata, ale my se do toho dokážeme dostat i sami, jak vidíš. Ne, potom by nebyl špatný taky nějaký dobře zásobený bar, si myslím. No, to jo, ale... Pořád musí člověk dát ten výkon. Samozřejmě. Před námi jsou poslední dvě písničky. Pokud máš nějakou zdravici, nějaké poselství, někomu chceš vyloženě něco osobně poslat, máš teď příležitost? Já bych chtěl zdravici maximálně všem našim kamarádům, fanouškům a podporovatelům, kteří nás celá ta léta poslouchají. Vlastně mě to strašně těší, že pořád nám píšou a že pořád je ta muzika zajímá, strašně moc si toho vážím. A vlastně všem klukům za to, že s nima můžu hrát a že to je super a že nás to baví. Já nebudu kapelu zdržovat, protože už tak drobně přetékáme do basketbalu, jak koukám na hodiny. Milí harendáci, příští čtvrtek opět jedeme v našem nekonečném mejdanu Harenda Live a přivítáme tady písničkářku, velmi zajímavou písničkářku Moonshine, takže se máte na co těšit. Hezký zbytek večera, kapela Kofein, Levituju a noc bude dlouhá. Rozprášené básně šeptáš polohlasně, rozeslané postely, dospívají modelky. Co jsme to pili, co jsme to do sebe sypali, černý, bílý, už i nás dostali. Levituju, kontempluju, otáčím listopad. Levituju, kontempluju, říkám si ty stopat. Prolomíme říš,
jak bík, mám ocelový stisk. Kupu jak bík, je to jistý ryš. Levituju, kontempluju, otáčím listopad. Levituju, kontempluju, říkám si ty stopad. Levituju, kontempluju, otáčím listopad. Levituju, kontempluju, říkám si ty stopad. Na dno propad, listopad, kam sto propad. Levituju, kontempluju, otáčím list. Levituju, kontempluju. Levituju, kontempluju, otáčím listopad. Levituju, kontempluju, říkám si ty stopad. Levituju, kontempluju, otáčím listopad. Levituju, kontempluju, říkám si ty stopad. Levituju, kontempluju, otáčím listopad. Levituju, kontempluju, říkám si ty stopad. Levituju, kontempluju, otáčím listopad. Levituju, kontempluju, říkám si ty stopad. Ohně v očích, jak kočka, co se chystá skočit. Divoká šelma plná touhy, co věří na okamžik pouhý. Nezná ty oči, jsou jako oceán, hluboké a ten nevidí do světových stran. Nikdy nemluvil, nikdy neviděl, ale ví jen, že jí chce, že jí vždycky chtěl. Den bude zvláštní, o tom se nikdo nepře. Oddej se té vášni, co pod kůži se petře. Noc bude dlouhá, o tom se nikdo nepře. Silná jako touha, jen těžko se jí vzepře. Když on se na ní dívá, má pohled splný magie. Ví, kdy se smívá, kdy dlaní měsíc zakryje. To se jí líbí, to se jí líbí, to se jí líbí. Tu nemá žádné chyby. Den bude zvláštní, o tom se nikdo nepře. Oddej se té vášni, co pod kůži se vedře. Noc bude dlouhá, se nikdo nepře. Silná jako touha, jen těžko se jí zepřeš. Ten bude
bude zvláštní.